a pánové, dovolte, abych vás přivítal na 19. zimní bitvě s názvem Dračí sedba. Kvůli covidu to máme mezeru, jinak by to byla už 21. Pořádat jsme začali právě před 20 lety, v roce 2004 v Dohlicích na Kopaninách. Postupně jsme se párkrát přesunuli. No a teď díky podpoře městských lesů Hradec Králové se setkáme opět zde na Rytířském hradišti. Kdo jste tady s námi byli minule, tak víte, že naše bitva Dračí sedba je takový vlastně nekonečný seriál a budeme samozřejmě navazovat tam, kde jsme přestali. Tedy minule po různých bojích, arvádkách domluvili na tom, že nejsme spokojeni s tím, jestli král je král a tak, a že tedy provedeme volby, abychom byli dostatečně lidoví, aby byla vláda lidu, aby si lid vybral svého krále. Jenom tamhle ta hnědá bedna před váma potom, to je pokladna na vstupné dobrovolné, abyste pak věděli, jak to takže, vracíme se tam, kde jsme přestali, tedy budou se konat volby a těch voleb se zúčastní postupně tito kandidáti, tedy naše krásná čarodějka, náčelník Barbaru, současný král, kterého podporuje jeho šaman, jakožto zástupce menšin je tady náš kouzlen zvětšený trpaslík, dalším kandidátem je válečný hrdina, skvělý veterán, tedy já, paní Zvečková. Zemský správce našeho království je zde pan z Posadova. Ten tedy nekandiduje, ale může. Tak takhle to tedy bylo. No samozřejmě, kdo začne z proslovy, protože jsme všichni rytíři, tak dáme přednost dámě. Tedy přednes nám, proč by zrovna ty, čarodějka, měla být zvolena. Já jsem v roce minulém zachránila všechno vojsko před zlým morem svými kouzly a svou dračí kůží. Zaručuji a slibuji zdraví všemu lidu prostému a i tomu šlechtickému. No a teď já samozřejmě. Já jakožto masovaný rytíř, jakožto proslavený válečník, který se účastnil mnoha bitev a převážnou většinu až na Lipany vyhrál, tak samozřejmě se taky budu účastnit voleb, protože a poněvadž určitě byste rádi měli na hradě tady válečného hrdinu, samozřejmě to určitě bude mít úspěch. Já jsem pořád ještě korunovaný král a slibuju, když budu znovu zvolen, že za prvé zlevním pivo, za druhé dovolím zase zpívat. Jásajte! Jásajte! Hej! A já, jakožto zástupce nás, velkých i malých, utiskovaných, fousatých, za mě bude pivo zadarmo a chlebíčky navrch. Dobře, tak jsme tady tedy. Zadržte! Zadržte všichni! Já jsem hrozné zprávy. Někdo ukradl královskou korunu. A v zákonu našeho království není koruna, není král. Zkrátka musíme odložit celé volby, než se koruna nenajde. No nepropadejte zoufalství. Pořád jsem ještě korunovaný král, já. A kde máš korunu? To teda nejsi. Není koruna, není král. Má hezkou čepici. A volby bych stejně vyhrál. Pojď sem, prosím. To si nenecháme líbit. Znalec práva nám tedy vysvětlí, proč Nebudou zvát na našeho náčelníka. Zkrátka, první paragraf volebního řádu našeho království stanoví, není koruna, není král. To je podvod, my si naše právo vybojujeme.
Přesně, dostaneš po palici. Vypravte se k boji! Záhněte, chásko barbarská! Vytáhněte! Co to je? Náčelníku, co to je? Zautočíme! Počkejte, já mám někde příručku dobývání hradů a podívám se, jak se hrady dobývají. Mám ji tady. Ale to už si měl dávno vědět, ne, že teď to budeš číst. Umíš vůbec číst? Řekněte, že umí aspoň číst. Ne. Skoro všechny písmenka. Ale oni tam jsou určitě obrázky. Třeba. Obrázky. No tak je to dobrý, koukám obrázky, je to dobrý. Dobývání hradů. Vyhladovění. My odpůjčíme a vyhladovíme je. Já třeba hlad mám. Tady se posaďte a počkáme, až můžou hlady. Jak to nic jdete do rohoty? Jak to se jmenuje? Vážně hlad! Je se sedlo. Zastavle ženská. To nevypadá. To je zrada! Čarodějka jim vykouzlila jídlo!
nám nepodařilo, ale nezoufejme. V příručce máme doporučený i další metody. Tady se píše zapálit hrad. Zapálíme ho, až vyběhnou, pobijeme je. Zapálej hrad. Zapálit šípy! Jo. Zapálit šípy. Co to nikdy neviděla. Jo. Takže nevíš, jestli ty holky nedělají. Jak vám to nehoří? To obléhání je strašně zdlouhavý, to tam asi nepsali. Baba, nebo ty s tou babou něco jiného udělal? Zas ta čarodějka. Dívejte! Jaký kouzlo! Připravit k útoku! Tak jeden se šikovat! Díky dopředu! Díky za ně! Děcka, netahejte. Jo? Budeš litovat, že se z mě narodil! Tady se lehni! Tady se lehni! No tak tohle nám selhalo taky. Co si počnem? Tak listuj, co tam máš dál? No, já tady mám dál podkopat hradbu a zaútočit z toho podkopu. To bych uměl. Já na to mám trpaslíky. Tak se toho chopte a vemte sebou Amazonky. Ty je určitě vyženou. Trpaslíkama. Trpaslíci Amazonky. Jste. No a než se buďte pod kopou,
Ježišmarja, ten člověk listuje a hledá v obrázek, co tam máme dál. To je obléhání. Co máš dál, náčelníku? Tady ještě jsem našel v příručce obléhání, jsem našel použití válečných strojů. Takže připravte obléhací věže. Nemáme věže. Ne. Katapulty. Nemáme. Tak beranidlo. A to bychom mohli. Beranidlo. Vemte toho zajatce. Tak, tenhle má tvrdou hlavu. Přesně, ukáž, jak má tvrdou hlavu. Jdem ho vzít. To bude naše beranidlo. Jo, já to říkám, Na mízy, k sobě. Přátelé. Povedla se díra. Tak ale to ty díry musíte něco strčit. hele, balvan. Všichni založit. Vyjednávat o čem? Vyjednávání, ano, tak co tam máš o vyjednávání? Vojsko a kouzla. A s jdou Amazonky a ty svým křikem zaženou všechny. Co říkal? Amazonky se na vás no počkej, to ženská nepatří do války. No to je ale, no počkej, to ale je zrada, to tam nemůžeš mít, to je rytířská kniha. My jsme si to tam nakreslili na obrázku. Ženskou a do pitvy. Jdejte hrát a můžete svobodně odejít. Nevidím, táhněte proti Amazonkám. Proti Amazonkám. No tak to je ale zrada. Rozumíte tomu? To není zrada. No tak v tom případě podlou. Nezabral nikdy. Amazonky ne. V tom případě podloulostí máme použít Amazonky na ně. To máme podvolují se hrubému násilí.
Je to kampaň! Takhle si děláme. Barbaři, obsaďte hrad! Jdeme do hradu, šup, obsadí! Viděli jste to jejich vojsko? Tam žádný Amazonky nebyly. To je pravda? Viděli jste tam někde nějaké Amazonky? To jsou chlapi! No, ty si vydal hrát. Teď on kecal! No tak Tom keca. Já chci hrát. Na teroristickou přípravu. Je to tak. Založit! Přišel jsi na něco? No, něco bych to možná mělo. Pane Stosarová. No poslouchám, ty ses tam dočet něco novýho? Tak pane Sposadova, barbary jsme pobili nebo zahnali a hrad je... No hrad je váš, konečně! No, už vyběhli barbaři z toho hradu, pane Sposadova. No jistě se vlekli vás. Ne, protože tam zase jsou ty ženský! Tam jsou ty ječíci! Takže nejdřív to nebyla pravda, teď to zase je pravda. Tak jak to teda je? Pane Jeníku, Na hradě je ženská! pane Jeníku, to je ale úplně jedno. Protože tady ta příručka je velmi informativní. A podívej se, tady se píše biologická válka. Vy co? Biologická. No prostě hrozně jednoduše vyženeme smradem. Ztráce 22 u Karlštejna. To bylo skvělý, protože my jsme vybrali všechny žurby, co byly v Praze. Naskládali jsme to do soudků a těch 1829 soudků stejná. A ty si je počítal. Jo. Já to nebudu počítat, to já se počítám. Byl těžší, jaký je to? Vypadávali zuby z toho smradu a vyklali se jim nechty. Byl ti ještě nějaký soudek? Máme nějaký soudek? Máte soudek někdo? Tamhle někde jsou takový ty budky. Pane, Já si myslím, že určitě ty bylo mrtvýho. Chcete si čuchnout? No, dobře, no. Jste jim to tam, to musí zabrat. Dobře, celci. Prostě samostřílí.
Uložte nás chvíli. Hoďte to do hradu. A další, hoďte tam všechno. Jdi s tím odsud. Teda, takhle hrozný toho Karlštejna fakt nebylo teda. Oni to trpaslíci žerou. Dělej něco, já chci To hrát. hodně smrdí. Skunk. Máte někdo tchořek? Máme tchoře, no výborně. Sedečky. Tak pane Sposadová, syrečky olomoucké nezabrali, zkoušíme tchoře. Tchoře! Ještě pláteč hluk, pane Sposadová. To není možný. Oni se z toho dělají límce. Dobře, dobře. Až dosud jsme válčili celkem férově. To chce žol, za to. Kašleme na ženevskou konvenci, kašleme na hákskou konvenci. Najděte to nejspravedlivější, co máte. Bruchy. Děláme na tom. Ponožky! Chcete hrát? Děláme, co můžeme. Tak, použijeme otrávené střelivo. Nabít otrávené střelivo. Který je o měsíce natažení. Tak. Připraveni do útoku! Ano! Ano! Tak, nabijte kraky! Na moc síly! Použijte sudice! Tak! Střelci, 10 kroků dopředu! 10 kroků dopředu! Hráčata, připravit! Tak, tak střílejte! Získat hrát, podívej se, jak se tam naparuje. Hej ty! Trpaslíci zůstali. Hej ty! Já? Co s trpaslíkama? Paladine! Co se dělá s trpaslíkama? Co se dělá s trpaslíkama? Trpaslíci jsou chamtiví. Jenom jedna možná. Za to? Pane Nepatrně, ale za to může ona. A pan Sposadová za to. Toho asi taky, když jsem viděl, ty si No docela jo, no. Nepatrně, ale já mám hrát. a ten se dá se žát, jo? Ne, ale dá se prodat. A ty ho prodáš? Kdo zaplatí? Za hrad si jídlo nekoupím. Za peníze si jídlo koupím. Myslíš? Určitě. No, tak. Co říkáš? Zlata! No jo, nekecám. S perlama! Tak co?
Už co na tebe jídla? Ale tak jo. A počkej. Měli taky. No jasně, s malýma já se podělím. Ale že to jsi ty, mám pro tebe skvělou dekoraci do domácnosti. Vidíte to? To ti prodám taky, to úplně hezký. To se teď hodně nosí, je to takový rustikální. To si tě bude líbit určitě. No jasně to. Ale jak to umíš hned to použít? Tak co, pane? Bratr je náš! Výborně, dobrý jsi hrát! Ty se v tom tady vyznáš. Tak, zaplať a my půjdeme. To je zahrad, já chci za meč. Počkejte, přineste to sem, ať je to pěkně vidět. Já sice možná blbě vypadám, ale blbej nejsem. No, Rukavice se hodí, za zuba taky dobré. Oježeli se sežral mi prodej. Počkej, to je to je slavný meč v kameni. No ano. Počkej, No, no a to je hrozně jednoduché. Jak jsem říkal, první paragraf volebního řádu našeho království říká, není žádná koruna, není král. Ale druhý paragraf našeho volebního řádu říká, pokud Kdo má koruna, kdo vytáhne meč z kamene, je král. Cože, kdo vytáhne meč? Kdo vytáhne meč z kamene? Kdo má meč je král. To ne, kdo vytáhne meč z koruny, pane. Teda z kamene. Jo, jakože to nemůže být takhle. Ne. No, kdyby to takhle bylo, tak si to nechám a neprodávám, ne? Já jsem to nikdy nezkoušel. To už je jenom volební formalita, že jo? Ne, ty jsi mě to prodal. Já to zkusím příště. To nebude potřeba. No. Jestli se o tom budu takhle hádat, tak to bude trvat aspoň rok. Opravdu jsou nutné tady formality. Já si myslím, že ano. No, No Dobře. tak dobře, vyndáme meč. Tak tedy pokud chcete vidět, kdo bude králem, kdo dokáže vytáhnout meč z kamene, tak přijďte zase za rok. No já to zvládnu. Nuže, dámy a pánové, to je znova za rok. 19. bitva Dračí sedba je tímto u konce. Kde jsme teď dnes skončili, tam budeme příští rok zase pokračovat, ale nemusíte se ještě rozprchávat. Za prvé, jestli jste dobře viděli. místo král. Jasně, mám meč s kamenem, tak zatím budu místo král. Spoustu peněz zahrát a my teda potřebujeme doplnit truhlu, takže prosím, přispějte nám trošku do truhly. Za druhé, oživíme mrtvoly. Radodějko, máš na to něco? A pokud vás zajímá, jak se bojuje v bojovém Mrtvoly vstávat! tak ještě setrvejte a